Basketbalový turnaj letních olympijských her dětí a mládeže, který se hraje ve zlínských halách, pomalu ale jistě spěje do semifinálových bojů. Do turnaje vstoupilo celkem 14 mužstev rozdělených do dvou skupin. V těch se jednotlivé týmy spolu utkaly systémem každý s každým na 4x7 minut. V A skupině zatím jasně kralují celky Středočeského a Pardubického kraje, které mají po 4 odehraných zápasech na svém kontě samé výhry. Také ve skupině B jsou dva celky, které doposud neokusily hořkost porážky, tedy výběry Jihočeského a Jihomoravského kraje. O tom, kdo postoupí až k bojům o medaile, rozhodnou závěrečné zápasy v základní části. O úrovni turnaje se přišel na vlastní oči přesvědčit i krajský radní Petr Navrátil, do jehož rezortu sport spadá. Já se přiznám, nejsem basketbalový odborník, byl jsem teď vedle v hale střední zdravotnické školy, kde zrovna vrcholil zápas Plzeňského kraje, ale mě to zaujalo. To nasazení, je to paráda. Víceúčelová hala v Otrokovicích se stala místem konání střeleckých soutěží. V úterý dopoledne nejdříve probíhaly kvalifikační boje dorostenců a dorostenek ve střelbě ze vzduchové pistole na elektronické terče. Střelecké disciplíny se doposud na letní olympiádě dětí a mládeže neobjevily. V Otrokovicích tak měli velkou premiéru. Závod děvčat měl hned od počátku skvělou úroveň a dobrou diváckou kulisu. Napětí při střelbě by se dalo krájet. Ve finálovém souboji se střetlo 8 nejlepších, po 8 ranách už jich bylo ale jen 7. Každé dvě rány pak znamenaly odchod jedné střelkyně. Postupně se tak do finále prostřílely Silvie Získalová z Karlovarského kraje a Markéta Krikorková z kraje Moravskoslezského. A byla to právě Markéta Krikorková, která se nakonec radovala ze zlaté medaile. K té jí přišel popřát i olympionik Oldřich Svojanovský. Vytvoří nám tady skvělé podmínky. To finále... Já skoro nemám slovo, opravdu byla jsem velmi nervózní navzdory tomu, jak dobře mi to chodilo, jaké dobré rány jsem střílela. Po dorostenkách přebrali štafetu chlapci, mezi nimiž se nejlépe dařilo Janu Kostelnému z pořadatelského Zlínského kraje. Na druhém místě skončil Tomáš Korec z Prahy a třetí místo patřilo Jakubu Jarešovi z Jihočeského kraje. V souboji triatlonistů se na start v areálu přírodního koupaliště Štěrkoviště v Otrokovicích postavili závodníci kategorie žáci a dorost. Žáci museli uplavat 375 metrů, na kole zvládnout 10 kilometrů a závěrečná běžecká trať měřila 2 kilometry. Dorostenecké kategorie měly všechny tratě dvojnásobně dlouhé. I přesto, že počasí závodníkům vůbec nepřálo, dosahovali velmi dobrých časů. Mezi žáky uspěl nejlépe Martin Semerát z Libereckého kraje. V žákyních zvítězila Klára Zábojníková ze Zlínského kraje. Velmi dramatický byl souboj dorostenek, kde nakonec pro vítěz doběhla Aneška Nováková ze Středočeského kraje. Mezi dorostenci zvítězil Michal Švorc z Ústeckého kraje, za kterým jen o 3 sekundy zaostal Tomáš Prokop z kraje Libereckého. Nejhorší dneska byl určitě běh. Já jsem sotva dýchal, byl jsem rád, že jsem vůbec doběhl. Celou olympiádu dětí a mládeže pečlivě sleduje i zlatý medailista z Tokia 1964 Jiří Daler, který si nenechal utéct ani výkony triatlonistů. Tady reprezentuji kraje a doufám, že se dočkají toho a budou reprezentovat Česko někdy ve světě. Závody orientačních běžců startovaly přímo z Lázeňského náměstí v Luhačovicích. Za neustálého deště se na trať postupně vydávaly štafety jednotlivých krajů ve dvou kategoriích mladších a starších žáků. Štafety byly vždy smíšené, kluci a holky se na trati pravidelně střídali. Ta změna charakteru terénu, ať už je to tráva, louka, zástavba baráková a k tomu ale taky svah a taky jdou do lesa a normální lesní kontroly, takže užijí si určitě zajímavý, velmi zajímavý závod. V kategorii mladších žáků se z vítězství radovala dvojice Moravskoslezského kraje ve složení Lenka Hájková a Sebastian Filipek. V kategorii těch starších byla nejrychlejší Barbora Chaloupská s Danielem Vandasem z Královéhradeckého kraje. Závod tentokrát sledovala trojnásobná olympijská medailistka Květa Jiriová-Pecková. Je řada lyžařů, kteří orientační závody běhají. Mě to bohužel trošku minulo, takže já jsem si to nikdy nevyzkoušela, ale má to k tomu hodně blízko.